Česká aplikace Wallet je plnohodnotným správcem osobních financí. Funkcí je hodně, ale všechno pomáhá tomu, abyste přesně věděli, za co utrácíte. A to třeba i rok zpátky. U jednotlivých výdajů tak vyplňujete i to, jakým způsobem jste platili, či do jaké kategorie platba patří. Navíc můžete přidat fotku i datum záruky. Veškeré transakce jsou vyvedeny do grafů, takže vidíte svoji bilanci i její vývoj. Z menu se pak okamžitě dostanete do přehledu dluhů, aktivních záručních lhůt a navíc můžete vytvořit i nákupní lístky. Cena, kterou jste při nákupu zaplatili, se okamžitě zapíše do seznamu. Všechna vaše data se pak ukládají na server, takže se k ním kromě aplikace dostanete i přes web www.walletapp.com.